vás tady vítám na tomto našem v podstatě pravidelném setkávání, i když dneska je v úterý, v rámci našeho cyklu Literatura bez hranic. Jsem rád, že dnes je tady s námi Věra Rosková, kterou asi v tomto prostředí příliš představovat nemusím. Nicméně pro ty, kteří to pak budou sledovat ze záznamu, tak si řekněme, že Věra Rosková je spisovatelka, novinářka, blogerka a popularizátorka vědy a že ve svém životě absolvovala mnoho, v podstatě 16 různých zaměstnání za toho minulého režimu, kdy byla i servírka, kreslička a mě taky překvapilo, měl jsem z toho radost, že jsi byla závorářkou. Nevznikla z toho nějaká povídka? Vznikla, ale jako závorářku se mnou rychle vyběhli. Aha. Protože já jsem tohle povolání chtěla dělat. Někdo mě nakoukal, že zatočím tou klikou a můžu si psát básně. Aha. A se musí ty závory zvednout. A plně pak mě znovu zavolá, běží se vlak, znovu zatočím klikou a šup a zase další verš si dám psat. A to tak nebylo. A mně se pak rád stalo, že jak jsem bojovala o tu metaforu, jo, tak jsem zapomněla třeba ty závory vytáhnout. A to auta tam stály a nevěděli, co bude dál. A jednou... Čekali na další vlak. Jo, to. No prostě dělala jsem tam trošku zmatky, tak se mu vyběhli. A taky proto jsem to vzala tohle povolání, že já hodně ráda cestuju. A představovala jsem si, že budu mít režijní jízdenky. Ale musela bych nejdřív 3 měsíce obstát. A mně se ty 3 měsíce nepodařilo dokončit, tak jsem musela jít k psychiatrovi. To vždycky, když někomu projeli vlaky při otevřených závorách, tak ho poslali k psychiatrovi. No, ale tobě přijeli vždycky při zavřených závorách. To ne, právě že při otevřených. No, to bylo tak, že vlak projel, tak jsem závory otevřela, ale zapomněla jsem, že mi hlásili taky, že za ním pojede drezina, tak abych ještě nechala dole. A najednou auto už bylo na kolejích a drezina se k němu blížila. Řidič vylítil a řval, ta kráva mě chce zabít, jo. Jako já. Bylo to chápu, dramatický. Že člověk opustí takovéhle zaměstnání. Nicméně drezina nemá takovou brznou dráhu jako vlak, takže zastavila v pohodě a nevím, proč dělali takový ciráty s tím. Co se stalo? Nic nestalo. No a pak po druhý zase jsem zapomněla závoru zavřít, ale to bylo na polní cestě. Tam byla taky malá závorka na polní cestě. Říkala, co se může stát. No. Tak a jezdili tam ale traktory. Jo. Takže jsem šla k tomu psychiatrovi a on to se mu všechno probral a říkal, no jste v pohodě, ale uvažujte o jiném zaměstnání, tohle to pro vás nikdy není. Tak. Takhle jsem tam skončil. Tak to mě mrzí, ale tak to bývá. Ještě teda poznamenám, že Věra Rosková vstoupila mezi takovou tu špici prozatérů a prozatérek trilogii románovou už před lety Bereme, co je, obsazeno a víme svý. A od té doby napsala ještě mnoho teda dalších knih. Je zajímavé, že my tady máme, to je zajímavé, tady má celý regál, že jo, akorát je to kryté tímhle a to je jenom té tvorby malá část. Tím posledním, co na Wikipedii jsem si přečetl, je román Rozkošný zákon, ale ty nám nyní budeš číst úplně z něčeho nového a to je Spackaná masáž, což je sbírka povídek. No ale podtitul je, a možná proto se jim leckdo lekl a nepřišel jsem, protože podtitul je erotika hlavní roli. Já jsem se bál. No tak je co víš. No. Nicméně není čeho se bát, protože to není žádný porno. I když skoro ve všech těch povídkách je sex a erotika, ale většinou v takové roli, že to zamotá prostě tím příběhem a
Někdy třeba ta hlavní postava povídá sama, jo, prostě já vím, ale ona sama a s určitou sebeironií, které ale ve skutečnosti ten člověk není schopen. Já se teď bojím, až mě potká, co mi řekne. Protože to byl například člověk, který mu už je 87, hrozně vzteklý. A já se mu nedivím, protože ho život obdařil na konci velice plodného života tím, že dostal Parkinsona a dnu. Takže to bylo takový, to také postihlo. No. Ale v jiném případě, tomhle 87, tomhle pánovi, v jiném případě tu mám holku, který je 14 a půl a která svede svého strýce, 28-letého. Takže on nakonec, úplně to nebudu říkat. No, tak já vám to jednu povídku přečtu a zrovna třeba o tom staříkovi. Nepředstavujte si, že tam je nějaký sex 87, jo? Ale jako náboj tam je a něco se stalo. Ta povídka se jmenuje Jak mi naposledy zaučel. Vidím, že jsi pochopila. Všichni je pochopila. Jo, já jsem to neznala předtím, tadyhle to úsloví. Mám své zvyky, kterých se držím jako lopuch pod oku. K ním patří dát si denně nějaké to pivo nebo malinkého panáka, neboť jsem se dočetl, že u některých pacientů zabírá na třes u Parkinsonovy nemoci malé množství alkoholu. Svůj svět ovládám, řídím mobilem. Přivolávám si známé s autem, aby mě odvezli do té či oné hospody, zvu ke společnému stolu, ke zlatému praseti lidi, kteří se umějí chovat a nerozčilují mě. Scháním je do houfu do té slavné pivnice, kam docházíme už 20 let, vždycky jednou za 14 dní ke stejnému stolu. Stojí vzadu u zdi, za ním je lavice, nad ní fotky předních hollywoodských krasavic a slavných herců ze starých časů. Všichni jsou už asi po smrti. Jen ten Redford se furt drží, no asi jako já. Před dřevěným stolem bez úbrusu stojí židle, vejde se kolem něj až 10 lidí, ale bývá nás spíš 6, někdy i míň. Točí tu plzničku, stanku a na požádání udělají hladinku. Pro jistotu ty mé pivní skauty pár dní před termínem opolávám, zjišťuji, jestli přijdou. A pak zuřím, když některý přislíbí, že přijde a pak nedorazí. A já blbec mu tu držím místo. Často se pak ani neomluví. Svinstvo, hajzlovina, podraz. Přitom zlatý prase je slavná hospoda a já nejsem žádný hejhula s prázdnou kapsou. Naopak, mám tučný příjem, že často ani nevím, co s těma prchama mám dělat. Nejdříve vždycky kontaktuji ty neproblémové. Toho, kdo mele blbosti, příště nepozvu. Umiňuji si, jenže když mi nepřislíbí účast moji oblíbenci, tak ty méně poslušné a vstřícné znovu ze hod vyzvu, ať se dostaví. Je to pokaždé starost, nervy a kumšt dát ty lidi dohromady. Ale líbí se mi být v jistém smyslu vladařem, s milujícím bardem téhle stolové společnosti, která se schází už desítky let, jasně, že s obměnami. Musím si natvrdo přiznat, že asi nikomu z těch mých jakoby kamarádů na téhle tradici až tak moc nezáleží. Což do jisté míry chápu. Mají své manželky, dětičky, podnikají, investují, hradou prachy, staví si baráky, pak se rozvádějí a jsou oškubáni. To všechno chce celého člověka a skoro všechen jeho čas. Viděl jsem tenhle příběh už tolikrát, že se tomu už musím smát. Jasně, že tajně. Holoprdelky si k praseti nezvu. Vždyť já sám mám královský nebo spíš prezidentský důchod. Býval jsem na ministerstvu ve významné kontrolní funkci. Přežil jsem 13 ministrů. Přesluhoval jsem 12 let. Dcery můj nadměrný příjem dráždí, hlavně jeho utrácení. I když jsem oběma koupil v Praze byt, vděčné mi nejsou. Dovolují se mě napomínat a plísnit, hlavně kvůli té mé slavné stolové společnosti. Jsou naštvané, že jezdím kvůli tomu posezení do Prahy.
kde pak potřebuju někdy poněkud na cemrán přespat. Ten večer mi vždy Blanka a Irena lebedící si v byte, které jsem jim koupil, neberou telefon. Takže se pak snažím sehnat hotel v těsné blízkosti Zlatého prasete. Minule mě stálo přenocování 3 500 svinstvo hajzlovy na podraz. A proč mi dcerunky nedopřejou u sebe nocleh? Prý tak chtějí zabránit tomu, abych se ničil zdravým ponocováním, chlastem, hospodou. Co jim je potom, jak žiju? A jaké pak zdraví, když žádné nemám a už mít nebudu? Když se jim druhý den dovolám a říkám jim, kdo mi přišel a kdo slíbil, že přijde, a slib nesplnil a ani se neumluvil. Vyslechnou mě z nevolí a netrpělivostí jen proto, aby mi v zápětí mohli vyčítat, že nedržím dietu, že platím za cizí lidi, liju si do hlavy pitomé pivo a frťánky, čím si škodím. Asi by byli nejradši, kdybych ty prachy dával jim. Nebo je nechal na účtu, aby je mohli zdědit. Což je svinstvo, hajzlovina a podraz. Minule to vypadalo, že tentokrát k praseti nedorazím já. Tělo mě odmítalo poslouchat. Nešla mi ani ta prostá chůze. Že já si blbec nevzal do Prahy chodítko. No, ale styděl jsem se. V životě jsem v pivnici dětka s chodítkem neviděl. Ani chlapa s pokročilým Parkinsonem obohaceným mnou. Co teď? Před každým krokem jsem se rozhoupával jako chameleon. Nemohl jsem odlepit chodidlo od země a jen jsem nahlas opakoval svinstvo hajzlovy na podraz. Pak mě asi 50-letý mladěk vzal pod křídlem a na mé přání mě dotáhl až před Zlaté prase. Myslel asi, že dál už půjdu. Půjdu sám, jenže já skameněl a nemohl jsem udělat ani krok. Lidi chodili kolem, každý na mě kašlal. Tak jeden pivář s vanou povídá, tatíku, blbě tu stojíte, překážíte lidem. Chtěl jsem mu říct, že za to nemůžu, že jsem vlastně postižený a hlavně je mi už 87 a ať mě dovede dozadu k mým lidem. Ale nemohl jsem mluvit. Třásli se mi rty, trochu jsem prskal, ale zvuk mi z hlasivek nevyšel. Po 2-3 minutách jsem se kejkláním dopředu dozadu nakonec rozešel a v rychlém sledu jsem udělal 10 kroků. A dost, už já stojím. Už dokonce vidím tu mou stolovou společnost. Mám to k ním asi 5 metrů, ale nikdo z nich se nedívá mým směrem na tož, aby vyskočil a dovedl mě ke stolu. Tak se na místě kolíbám, toužebně hledím, jak na stole září ty zlaté pivní lucerničky, ale jsem pro lidi neviditelný. Stejně jako já, vycukaný chameleon a s ochranným zbarvením. Nakonec se mi podařilo dojít pokusem a omylem ke stolu. Byl jsem patřičně, to jest nadšeně, přivítán a zasunut na své místo. Konec trápení. Jsem mezi svýma lidma, jsem šťastný, jak vycucená blecha. Pořád ale nejsem rozhodnutý, jestli chlapům odvyprávím ten svůj nedávný sexuální zážitek s milou a vášnivou cizinkou. Obávám se totiž, že by měli blbé vtipy a poznámky, čímž by ten můj příběh pošpinili ze směšnění. Totiž tančil jsem. Drželi v náručí, položila si hlavu na mé rameno. Její jemné vlasy mě šimraly pod nosem. Ten náš pečovatelský úřad mi poslal v pořadí už 14. pečovatelku. Ty předchozí jsem vyzkoušel a odmítl. Jen jedna byla dobrá, poslušná, zdvořilá, dělala přesně to, co jsem chtěl a potřeboval by tě udělat. Je mi doběhla do hospody pro polívku, jenže měla zadek jak skříň. Když se při tom uklízení sehnula zády ke mně, vždycky jsem si té hmoty lekl. Proč bych měl na takovou obludnost koukat a nemlich za své peníze? Nakonec mi dohodili Ukrajinku. Byla mladá, 35letá, dělala sestru v nemocnici. Potřebovala nutně peníze, takže brala ještě tyhle bokovky, navštívit nemohoucího, poklidit mu, donést jídlo. Přišla, přezvala se do pantoflí, pochválila mě, jak mám doma uklizeno. Ovšem, že rusky, abych ji rozuměl. My, bývalí bazalové někdejšího Sovětského svazu, všichni rusky povinně umíme. Kde je ruština, musí být vodka.
nejlíp stali čnejem. Ukázal jsem na svůj domácí bar a požádali, aby nám ji nalila do dvou stakanů. Promptně tak učinila, přiťukli jsme si a ona ji do sebe hodila jako rudý major ve válečném filmu. Já si jen opatrně ucucnul. Víš čo? Optal jsem se. Lačně sáhla znovu po láhvi a nalila si. Zaklonila hlavu, jistila se zezadu dlaní položenou na zátylku a lupsní do kebule. Musel jsem se s obdivem zasmát. Chvíli odpočívala, v očích jí tančila, potměšila světýlka. Koukali jsme na sebe s veselým porozuměním, jako dva uličníci, kteří se baví tím, co provedli, do chvíle, než Jelena veselé prohlásila. Ještě! Pane jo, jenže co si s ní počnu, až se mi tu ožrála svalí. Vždyť je to křehká bytost. Hezký kukuč, světlé, zvlněné vlasy. Malá, úhledná, tělo ani hubené, ani tlusté, bejt mladší, tak. Nalila si sama třetí stakan a na ex ho vypila. A pak řekla docela zřetelně, skoro střízlivě. Já kaču, tam cibáť. Seděl jsem v křesle vedle rádia, tak se máčkl na play a jak kdybych to přičaroval, hráli cosi jako taneční muziku. Pomalou melodickou skladbu. Jelena se začala v rytmu té muziky naklánět, zvrátila hlavu a zavřela oči, šoupala bačkorama, rozpažela a tu náhle odkopla ty sešmajdané pantofle a vytáhla mě z křesla jako řetvičku ze záhonu. Přitiskla se ke mně a začala mě násilně stěhovat po koberci. Tancováť, jo, já. Byl jsem z toho vyplašený, ale i umámený a snažil jsem se zvednout pačmáků a udělat krok. Ale ten můj Parkinson si postavil hlavu. Nic nebude. Kecni sebou do křesla a buď rád, že dýcháš. Tu mě ta drobná, úhledná Jelena sevřela do náruče a vášnivě mě políbila. Okamžitě jsem byl v roli. Staré milostné reflexy ku podivu nevyhasly. Tak jsem její políbek stejně vášnivě opětoval. V tom mé zatuhlé, roztřesené tělo ku podivu nezabránilo. V tu chvíli mi ale, jak říkají chlapi u nás na jihu Čech, zahučelo v placku a já zdivočel. Že by v mém věku, navzdory mě a Parkinsonu, s krásnou cizinkou o půl staletí mladší? Pane Bože, co teď, co bude? Jelena strmula, skamenila, otevřela do široka oči jako šípková růženka, vylomená ze stoletého spánku. Podívala se mi do psychtu v pohledu poplach. Spustil jsem ruce, přestal se jí dotýkat pro případ, že by mi chtěla jednou ubalit. I když ona si začala, že jo? Odvrátila se, její tělo ochablo, vyjadřovala zklamání a smutky. Odešla do předsíně, obula se do sandálů se stříbřitou přeskou, popadla kabelku a vykvítla. Neřekla mi ani do svidáňa. Bouchly dveře, zůstal jsem štajf, což jsem ostatní furt. Zachránil mě můj smysl pro pořádek. Chopil jsem se chodnítka a uklidil po ní do botníku pantofle. Dávám vždy vše na místo, kam to patří. Ale kam patřím já? Pár dní jsem pak blouzněl, blbnul, přeházeli se mi drátky. Jeleno, Jeleno překrásná, chtěl bych ti vyprávět o svém životě, ležet vedle tebe, rozpínat ti blůzičku, zkoumat obsah podprsenky, hladit tě. Asi bys mě starýho roztřeseného papriku neměla ráda. Třeba bys mě jen litovala, jenže mě už je všechno jedno. Zahrnul bych tě dárky. Mohl bych ti dávat tak 30 tisíc měsíčně za pár návštěv. Volal jsem na sociálku a žádal je, ať mi ji znovu pošlou, že ji dobře zaplatí. Byl jsem rozrušený, že mi ta sladká násoska tak hloupě unikla. Koktal jsem a poprskal si chytrý mobil. Baba mi jedovatě sdělila, že se paní Jelena o mě starat nechce a ani ji nemohu nutit. Měli na mě asi vztek, že jsem vystřídal už 14 pečovatelek a žádná mi nebyla dost dobrá. Po třech dnech jsem vystřízlivěl.
Vyhodnotil jsem ty dva vášnivé polibky jako nečekaný dar od života. A když jsem pak už konečně seděl v milé hospodě na svém místě mezi těmi pohodovými chlapy, hřálo mě na duši mé delikátní tajemství.